Wow, postav se na hrče a zaspívej. Kdyby zbrče, tak se do kamery podívej. Nehledáme zborového umělce, možná spíše amatérského herce. Zkuste se na připravené otázky tvářit odměřeně. Ať to na kameře vypadá jen přirozeně. Teď si rámeme do peněženky, z původně dobré myšlenky. Z původně dobré myšlenky. Pa, pa, da, pa, pa. Jsou ty slavý trosky v porotě. Emoce jsou to, co lidi chtějí. Nikoliv lidi, co něco umí. Kryte na zem opět předvádí. Tohle prostě lidi navnadí. Lidi, co zpívají super a jsou všem blízký. Porotce říká, je sympatický. Pa, pa, da, da, pa, pa. Pa, pa, da, da, pa, pa. Pa, pa, da, da, pa, pa. Da, pa, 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 pa. Woo! Pojďte lidi vrátit do kamery. Protože proč byste zpívat měli? Pro drama hráte empatii. Proč? Porotci všechno souhlasu král. Nesouhlasíš, tak to chlapče pak na bulvár. Nemohl jsem ani svým bratu si zpívat chtěl. A pak doměší, že jsem to neuměl. Čekali jsme dlouho, než jsme se tu sešli, abychom slyšeli vtipy. Co se za rukou už dávno